Ty jsi kůň normálně. Viď? Tak. Vlasto, co ty s ním děláš, to nikdo nedělá, fakt. Víš o tom? To tady se opíjí. Jo, tady sam je chlast, vole. Ale prozdav tu svoji lásku, budeš na Facebooku, vole. No, dobrý. Blbej, vole. To je normální vůbec. Vlasto. Řekni něco, ne? No comment. Nevím. A ti nevypadne ten šroubek zase, Pavle. Ne, nechci. Ne, nechci. To můžeš vyzkoušet, ne? Počkej, ukáž, a to takhle. Ti to oprčit, vole. Jak mu to tam nejde, vidíte lidi? Hele, jak to tam nemůže dát. Ty vole, vypadí, vole. Když taková kurva mě tady ještě rozptiluje. Pojď si to vyzkoušet, vole. Jo, a nechceš na to lupu ještě, Pavle? Ne. A já špatně to tam jde. Ty krávo. Co to pojď vyzkoušet? Tak vrtačku vezmeme na to. No jistě. Bacha na prst. Mám 19 ještě, vole. A už se to staví, no. No, je to postavený, vole. Už je to postavený, jo. Že jo. Ale kdyby si tady nevíš času strávil ty, a je to... No, a šuboval celý zadek Já tam, jsem si vole. tady jenom opaloval. Tohle je moje práce, lidi, vidíte se na to. Jasně, Trysky všechno, vole. jasně. Máme tady furt tvoje se šloupkama, vole, a dělám to nejtěžší práci. No, jasně, víš, že jo.